počkej. To jedna klapka teď. Pasím světlo. Bětko? Dobré ráno. Jdeme na stezku odvahy. Číslo 2. Stávej! Rychle! Teď Kubu. Jaká ty tady děláte kolečko, ty vole. Čau hoši. Jste čuby zase. Jdeme na druhou stezku odvahy. Jdeme na druhou stezku odvahy. Stávejte. To se baví. Čau Bětko. Kubo, nebudeš se bát na stezce odvahy. To víš, o tebe jsem se lekla jak svině. Já vím, no. Ale jenom tebe. Tak dobrý, už zase. Dejme, kam strkáš tu palici, ty Ty vole. mě zbudili, ty vole. Čum. Ty řekněte, kdo tam všechno je? On to stopnout. No, už dobrý, Nějaký zázrak.